Už jel? Ztratil se. No. Ondro, jak jste na tom, kde jste? V lese. Jo, poslali zpátky, oni tam uzavřeli. Jsme museli jet zpátky. Jedeme prostě, jak kdyby, proti směru. Vy se vracíte, jo, někde? My jsme se vrátili, akorát, že jsme nejeli zpátky nahoru, ale jeli jsme rovně. Jeli jsme do takového kopce a teďka jenom... Co mi zhráte, to mi ani... Nemůže nic. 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 Tak kdo utrápil, koko. Je to pěkně, no tak? My jsme se navijákovali, my pojedem dolů. Jo, jo, dobře. No, čo som sa mi to páči. Počkaj, keď aký takýto výjazd bude na ďalej, to bude guláš. Škoda, že na videu nevidno, aké je to strmé, koko. Hej, hej. 45 stupňový uhol, koko. Čo chudá malá klovera, no už teraz to je múka. Zapal svetlo. Iba 20 cent. Ale bolo viac. Teraz ale nedržím, predtým som sa... No, čo treba? No, jaká treba? Masťal do toho, cibula na to. Bude dobrá, no? Vládka. Otevřeno radšej. Jeb koko, taký kvetináč. Kde? Ah, tu. Prvý zatvárač.